Pak tento ohlavu, že je dobré? Jo, je dobré. A je to dobré. Teďka vás. A to je dobré. A jo, tak to. Já nevím. Já jsem dobrý, já nevím. Co je to na problém? Jsi krátká, dobré. Jdeš, hej? Jo? Je štata, když je to máš od hlavu. Já nejsem schopný na zemníče. Yeah.
No a tak to by mi na věc dělala měla svítit 40, svítilo. No nesvítí, podívej. Říkala ve 40, ne? Cože? A když už nic jiného, tak tam bych měl zůstat 20. Mám
Ta bez lož. Potom jde si kliknutím. A už je v klidu. To si dober, ne? Prosím tě. No, není blbej. 1.01.7 dostal v té hovoru. Lokomotiva. To byly 10.7. Ještě jedno je hovoru. 10.7. Thank you.
včera na tý barče má levý kolik. Ten ne? No vidíš, ne, jak jde. No vidí, tam spát, nechám spát. Kdyby jsi pozadná, tak jde. Co pak? Thank you.